stálicí, která v Dolních Bojanovicích připomíná příchod Vánoc, je pravidelná vánoční výstava. Letos si tu kromě fotografií a obrazů můžete prohlédnout další výjimečná díla. Ta jsou tematicky spjata s Podlužím, buď svým obsahem, nebo autorem, který zde žije. Tak dneska tady máme tradiční vánoční výstavu, sice před vánočním čase ještě ani nezačal advent, ale je to už taková klasická, my máme velikonoční a vánoční, takže dneska vánoční výstava. Pořádá to vždycky fotokružek ve spolupráci s obcí a máme tady po každé výstavě děl od různých autorů. A teď momentálně tady taky vystavuje mimo jiné i základní umělecká škola. Takže jsou tady jak fotografie staré, malované kameny jsou tady, potom velké fotografie. Ta výstava je i prodejní a mimo jiné vlastně se tady uskutečnila benefiční dražba na Centrum pro rodinu v Hodoníně. Původně to bylo určené pro Baronku Červenkovou a maminka ji nakonec tady to finance věnuje Centru pro rodinu. Jak se zapojuje obec tady do organizace této akce? Tak my dáváme k dispozici prostory a vlastně náš kulturní referent spolupracuje na programu té výstavy vždycky právě s fotokroužkem a veškeré zázemí, co je potřeba, tak poskytneme. Výstavu zahájil dětský soubor Muzika Magnifika pod vedením Světlany Přibylové. Té napomohl také tradiční proslov starostky Evy Reichmanové, která vyzdvihla důležitost dobročinnosti. Velmi důležitou součástí výstavy je také každoroční prezentace výtvarných děl dětí ze zdejší mateřské a základní školy. Jejich rok od roku vytříbenější práce svědčí o výborném pedagogickém vedení. Vernisáže se zúčastnil také vystavující umělec Miloslav Čech. Ten žije a tvoří v Břeclavi a momentálně ho nejvíce inspiruje Mikulov, který se chystá pomocí svých grafik také zvětšnit. Tato výstava, protože to je výstava z Dolních Bojanovic nebo v Dolních Bojanovicích, je o tom, že jsem v té fázi života se rozhodl, že stvárním Podluží a obec Dolní Bojanovice do Podluží patří. Mám samozřejmě všechny obce, ze kterých jsem nějaké ty záběry nakreslil. První, kdo mě opravdu oslovil, byly Dolní Bojanovice a jsem za to nesmírně vděčný. No, jinak jsou tady i některé ještě starší díla, které jsou z Lednicko-Valtického areálu a mám pocit i z určitých míst, jako jsou třeba Dolní Kounice, Břeclav, v podstatě to, co jsem tvořil dříve. Dlouhá léta jsem vykonával práci obchodního zástupce v tiskárně a tam jsem se v podstatě dostával do různých míst, ze kterých se zpracovávaly propagační tiskoviny. No a spolu s tím jsem i fotografoval, takže to moje takové to nahlížení do přírody a do krajiny mě tak zaujalo, že jsem se rozhodl, že něco z takového nakreslím. Své fotografie zde vystavil také Vojtěch Bohun, dlouholetý člen místního fotokroužku. Exponáty jsou průřezem jeho celoživotního díla a zachycují záběry života na Podluží. Fotografie oslovila také Alenu Šindarovou. Ta se sice výstavy zúčastnit nemohla, ale její manžel nás s její tvorbou seznámil. Vždycky jsme fotili a pak jsme se doma hádali, kdo to vyfotil, když byla pěkná fotografie. A najednou před 10 lety prostě jsem objevil v počítači tady tyhle věci, o kterých jsem netušil a u 90% nevím vlastně, jaký objekt jí posloužil té fotografii. Jsou to makrofotografie, to znamená předměty, které máme běžně doma a ze vzdálenosti 2 cm prostě udělá takový objekt, nasvítí si to patřičně a není do toho vůbec zasahováno v počítači. Nic takového, to já mám totální zákaz. Takže tato výstava má takové 3 série, jsou to, co poznám, to jsou pouze stopy květu, tak to vím, že fotila kytky, ale to ostatní podvědomí třeba se jmenuje cyklus, anebo imaginace. Tak to skutečně tam netuším, co jí posloužilo, co jí postálo modelem. A jsou to její představy, nálady, jo, které tady přenáší do těch fotografií. Mnozí si myslí, že je to malba nebo grafika. Ne, skutečně je to fotografie. Netradiční technice se věnuje Alena Šimková z Prušánek.
Prozradila nám, co ji k fotografii na kamenech přivedlo a co ji na této tvorbě oslovilo. Naučila mi to paní, já jsem vždycky měla ráda hodně kameny a ráda fotím a tohle jsem objevila v jednom městě s tím, že jsem chtěla paní udělat kšeft. Ona řekla, ne, já vás to naučím, já jsem se toho bála, ale nakonec jsem ráda, že mě to naučila a dávám si vlastně vlastní fotky na ty kameny, protože jsem mě nikdy nenašla zálibu ve klasických fotorámečkách. S tím, že aby si našel každý i ty děti, tak tam dávám kočičky, pejsky, rozšiřuju to i citáty, protože klasická krajinka bohužel sama nevynikne na tom kameni. Fotografie z Jeruzaléma, Hebronu a Betléma zde představila Kateřina Zigáčková z Dolních Bojanovic. Tady tyto fotografie pochází z cesty do Izraele a Palestiny, kterou jsem uskutečnila se svými spolustudenty z Masarykovy univerzity v roce 2014. To byl terénní výzkum, velmi zajímavý, kdy jsme dopředu měli udělaný plán míst, kam se podíváme a snažili jsme se vyhýbat primárně turistickým místům právě v Izraeli a Palestině a zaměřit se na místa, která veřejnosti nejsou příliš známa a právě tam se pořizovaly obrázky, které by se z velké části asi úplně nelíbily ani izraelské vládě. Paní konferenciérka vás popsala nejen jako fotografku, ale jako cestovatelku. Znamená to, že teda jako cizí krajiny vás inspirují nejvíce? Všude dobře, doma nejlíp, ale abychom to 100% mohli prohlašovat, tak je potřeba se právě podívat i do zahraničí. Takže já ráda cestuji, ale za cestovatelku se úplně nepovažuji. Výstava je otevřená do neděle 3. prosince, proto pokud se chcete svátečně naladit, bude pro vás tím pravým místem, kam zajít.